třetí pokus o zlomení. Videa jsem musel takhle rozkouskovat, protože mi pořád nějak docházela paměť ve foťáku. Tentokrát to přehnu na druhou stranu. Ty vole, to je... Jako fakt bych tomu nevěřil, že to tolik vydrží. Tak až teď se mi to podařilo ulomit. No ale docela dost to teda splnila víc, než bylo moje očekávání, co to vydrží. Tak to je paráda.